Ahoj fanoušci Pokémonu, v tomto videu se podíváme na rozbalení Meterka Collection Boxu s motivem Pokémona Jirachi. Toto speciální balení je vydané k 20letému výročí Pokémon a balení obsahuje speciální promokartu, odznáček, online kód a hlavně dva boostery z Generation setu, které jsou pouze v tomto balení a samozřejmě v balení jiných Meterka Collection Boxu a rovnou půjdeme na to. Takže jak jsem říkal, balení obsahuje promokartu Jirachiho, online kód, dva boostery Generations a máme tu ještě de facto decklist, který obsahuje všechny kolekce, které jdou k 20. výročí Pokémonu. Charizarda už mám. Mám Boxix New se Celebi a teďkon teda máme Jirachiho. Podíváme se teda rovnou na ty boostry. Ještě vám ukážu odznáček, který obsahuje tento boxík. Ještě jednou promokarta. A pustíme se do rozbalení dvou boostrů. Jeden je s motivem Dinosaura, druhý s motivem Blastoise. Takže první karta je Habibi, Mr. Mime, Traveler, Tangela, Zubat, Geodude, Energie, Blesková energie v reverse úpravě a máme tu Jirachiho a poslední karta je Mega Charizard EX. Fantastická karta. Hodnota této karty se pohybuje okolo 1000 korun. Takže to je naprostá bomba, která přišla teď v tomhle balíčku. Mám ohromnou radost. Super. Tak a vrhneme se do druhého boostru. To byl Minosaura. Teď nepředpokládám, že bych měl nějaký štěstí, když se vytáhlo teda tohle. Takže je tu Swablu, Golbat, Double Colorless Energy, Slowpoke, Magmar, Ghastly, docela pěkný obrázek, docela se mi líbí. Fire Energy, Team Fairground v reverse úpravě a poslední karta v tomto videu je Diancie. Ještě to není poslední karta, ještě tam tím máme jednu holo úpravě a Hitmonchan, který není v holo úpravě. Nicméně myslím si, že v otevření Mega Charizarda je naprostá bomba. Mám z toho ohromnou radost. Po
omlouvám za technické problémy, které nastaly při natáčení tohoto videa. Jak jsem již říkal, tak jsme otevřeli Mega Charizarda, je naprostá bomba. Je tady samozřejmě promokarta Jiračiho. To je teda všechno v obalech a Jirači ještě v hlou úpravě. A dále bych se vám chtěl omluvit za milou informaci, že je tohleto decklist, je to prostě obyčejný přehled jenom Meeting Collection boxů, který vychází. Jak jsem říkal, Charizarda už mám, mám i New, mám Celebi, teď jsme otevřeli Jiračiho a další bude Darkrai, na něm se také moc těším. Takže já vám děkuju za sledování tohoto videa, děkuju za odběry, děkuju za lajky a mějte se, čaute.